Tak hezký den, dámy a pánové. Dnes je čtvrtek, ne, středa 8. července. A mikrofon vás za společnost XT Broker zdraví Jaroslav Brichta. Tak máme za sebou trošku nervózní seanci, akcie nám v Americe, v Evropě vyklesaly nakonec nějaké procento. Vypadalo to ten během toho začátku seance, že to nebude takový nějaký průšvih, ale koncem zhruba tu hoďku dvě ke konci americké seance se začalo propadat. Nakonec ty ztráty byly trošku větší. Nemám osobně pocit, že by tam byl nějaký konkrétní stimul, který by k těm ztrátám přispěl. Spíše jsem si to tak jako osobně večer vyhodnotil jako technickou korekci. Potom se ty akcie, jsme se o tom bavili vícekrát, prostě byly na nějakých už zvýšených valuacích a určitě by tomu asi se nikdo nebude divit, když přijde nějaká i třeba větší korekce, protože ty ceny jsou přece jenom vzhledem k těm rizikům stále relativně vysoké. Takže nějaké procento v mínusu, uvidíme, co se bude dít v těch nadcházejících dnech. Pokud jde o nějaké nové makro, které během včerejška přicházelo, tak pravděpodobně tomu sentimentu na trzích zrovna dvakrát nepomohly ty výsledky z Německa, kde byla zveřejněna průmyslová produkce, která nakonec ta rostla pouze o 7,8%. Samozřejmě kdykoliv jindy by to byl úžasný report, ale po tom prudkém 17% proporu se čekalo trochu více. No a z Ameriky v podstatě žádné úplně zásadní makro. Evropa taky byla víceméně bez nějakých důležitých věcí. Takže celkově vzato ta pondělní seance, ta úterní seance byla na makro relativně chudší a až tak moc ten sentiment na trzích nezměnila. Když se podíváme na zprávy ohledně koronaviru ze Spojených států, tak včera další výrazný nárůst 55 tisíc nových nakažených. Včera jsem se tady bavil i o tom počtu obětí, který teda zdá se včera docela vystoupal, nějaký 993, tak uvidíme, zdali to je trend, začátek nějakého novějšího trendu. Jinak včera světem obletěla zpráva o tom, že ten prezident Brazílie dostal COVID, jak se jmenuje, Bolsonaro nebo tak nějak. A v podstatě jinak všechno tak nějak pokračuje v tom trendu, ve kterém se držíme víceméně už poslední asi 2 týdny, kdy prostě pozorujeme ty postupné nárůsty. Počtu nakažených vidíme, že celkem už 11,9 milionů, 546 tisíc obětí, 6,9 se zotavilo. Za včerejšek ve světě nějakých něco přes 200 tisíc nových nakažených, takže ta čísla se zdá se i nadále zhoršují. Z nějakých dalších věcí, co mě včera zaujalo, mám tady spíš jenom dvě takové korporátní záležitosti. Hodně jsme se tady dřív bavili o těch akcích Nikola. Ne, že bych to já nějak úplně jako sledoval, ale je to i kolem toho strašný hype, takže už se i ke mně dostalo, že teď teda po tom boomu začíná asi nějaký bust, kdy ty akcie se propadly z nějakých 67, no v podstatě 80, už na nějakých 40, tam posledních pár dnů v řadě opravdu docela solidní korekce. 10%, pak 13, tady bylo, pak 14, včera 17. Údajně k tomu včera přispěl nějaký report analytiku RBC Capital. Označili společnost spíše za business plán než cokoliv jiného, což mě osobně teda se velice líbí, protože se s tím trochu ztotožňuju. Ta valuace byla opravdu vysoká, vzhledem tomu, že žádné ty kamiony ještě nevyráběly. A asi je tam taky spousta otázek ohledně toho vybudování infrastruktury, která nebude úplně jednoduchá. Takže tady docela korekce. No a pak mě teda ještě zaujala osobně akcie, která se mně líbí určitě více než Nikola, a to je Walmart, který za včerejšek přidal nějakých 6,7%. Měl moc pěkné rally, právě mu pomohly zprávy o tom, že společnost spouští novou službu Walmart Plus. Jsem tady někde ten článek měl. Jo. Novou službu Walmart Plus, ta má garantovat doručení nákupu v den, kdy bude objednán, plus další benefity spojené například s
tankováním paliva. A co je zajímavé, ten na službě má být nějaký 98 dolarů za rok, což je méně než Amazon Prime, který stojí 119 dolarů. Takže přímá konkurence, v podstatě nějaká první možná konkurence Amazonu. Walmart na tom hodně pracoval v těch minulých letech, aby trošičku zvýšil tu svoji prezenci na tom online trhu. Tak uvidíme, jestli se to podaří. Je to taková docela zajímavá story, která by té akci mohla pomoct. Když se podíváme na tu evaluaci, já teda nemám akcie Walmartu. Když jsem o tom uvažoval, ale nakonec jsem do toho nešel. Je to samozřejmě obrovská společnost, market cap nějakých 344 miliard dolarů. 359 miliard dolarů, tržby se nás půl bilionu dolarů roční. Ale samozřejmě mají velmi nízké marže, takže zisk nějakých 14 miliard, a free cash flow velmi slušné, nějakých 18 miliard, ale to ocenění hold už jako není úplně. Když se podíváte na ten multiples, tak na nějakých 25, na nějakém 25 násobku. Ale samozřejmě, pokud by se jim asi podařilo nějakým způsobem na tom online segmentu proniknout, pokud by se jim podařilo trošičku i, já nevím, třeba zapracovat do toho potom reklamu online a tak dále, to by mohlo trošičku možná zvýšit i své ziskové marže, tak by ta valuace asi nebyla úplně marná, ale jestli se jim to podaří, jestli se jim podaří nějaký ukousnout si trošku z toho koláče, který v podstatě na kterém, na tom trhu, na kterém momentálně dominuje Amazon, těžko říct. Já osobně na to nesázím a nemám tam pozici, ale přijde mi to jako docela zajímavý příběh do budoucna. Samozřejmě, pokud by se jim to podařilo, tak ten 25 násobek není úplně špatný. Tak, budu to sledovat, jsem na to zvědavý. Bohužel v Americe, no, díky, nevím. V Americe nežiju, takže to nejsem schopný nějak úplně vyhodnotit tu službu, ale je to na mém radaru. No a tak to je tak jako taková korporátní odbočka, protože včera se to zase až tak moc na té globální úrovni nedělo. Když se podíváme na to, co nám včera dělali jednotlivé měny, tak zase relativně klidná seance. Eurodolar nám trochu korigoval, vrací se zpátky na nějakých těch 1,1270, tady ten boční ten v podstatě pokračuje. Libra po včerejšku pro změnu o něco silnější, 1,2550, Japonec stabilní bez větší změny. Dolar nám zpevňoval na páru s kanadským dolarem během včerejška, aktuálně nějakých 1,36, Australan o něco slabší, Novozélanďan stabilní během včerejška. A zlato se nám trošku vyhouplo. Už se blížíme k té 1800. Dostali jsme se na ní včera, nebo ne? Nedostali 1797 nějakých dolarů. A stříbro 18 dolarů 20 centů. Ty drahé kovy, tam je fundament pořád stejný. Prostě těm kovům určitě pomáhá nízká úroveň úrokových sazeb, která má být velmi nízká dlouhou dobu. Ropa 40, 44 WTIčko, Brent 42,90. Tak ta situace zůstává docela stabilizovaná bez nějakých větších výkyvů. Tak, pojďme se ještě mrknout na to, co nám dělají dnes ráno akcie. V podstatě nic. Držíme se na těch včerejších close, minimálně u těch amerických futures, evropské futures lehce ztrácí, což je ale reakce na to close ve Spojených státech, kde se to začalo propadat, takže pro nás jsou směrodatné. Hlavně ty americké futures a ty vypadají, že jsou dnes ráno relativně v klidu, bez nějaký větší výkyvů, takže uvidíme, jestli to vydrží. Asie dnes na tom je podobně, některé ty nám lehce klesají, vys Nikkei, jiné nám mírně rostou. Takže vypadá to, že i ta středeční seance měla být spíše klidnější. Víte, že včera ty objemy v Evropě, teda v Americe, a hlavně v Evropě, byly hodně nízké, nějakých 40% pod tím, co je normální za poslední 30 dnů. A Amerika nějakých 18, 28% pod tím se normálně. Takže i ty objemy jsou docela nízké v tomto týdnu. To není první den, kdy jsou takhle nízké, což rovněž prostě v momentě, kdy máte nízké objemy na trzích, tak ty pohyby, jestli jdeme nahoru nebo dolů, nejsou zase až tak důležité, protože opravdu s těmi trhy hýbou poměrně malé částky a řada těch investorů prostě vyčkává na to, co bude dál. Takže není to úplně pro nás důležité, jestli nám včera ty indexy klesaly nebo rostly o procento. Prostě
Trh obecně čeká na nějaké nové zprávy, které by určily ten směr, a ty zatím nepřicházejí. Ta situace od někoho, kdo se zhoršuje, ekonomiky zatím zůstávají otevřené, takže to je klíčová informace, která zatím přetrvává. Takže asi všechno k tomu včerejšku. Dnes, když se podíváme na ten makrokalendář, tak to bude opět chudší na data. Máme tam zásoby ropy ve Spojených státech, Evropa bez dat, téměř, Amerika taky jinak, takže to zase až tak zajímavé nebude. Co je na dnešní sankci ale velice zajímavé, tak to je to, že budeme mít dnes opět po delší době povídání o trzích, takže doufám, že se všichni přihlásíte a stavíte se na náš webinář. Registrace na webinář je možná na našich webových stránkách, když půjdete na XTB Akademie, online webináře, tak tady to na vás hnedka vykukne. Povídání o trzích začínáme v 17:30. To bude to asi dneska kratší, nějakou hodinku, řekněme. Uvidíme, jak bude dotazů zase, takže se můžete registrovat a tak dále a tak dále. Takže se na vás těšíme, budeme tam opět já, Lukáš a Tomáš. Tak, no a to je asi všechno, co jsem chtěl říct i k té dnešní seanci, takže tímhle tohle téma uzavírám a pojďme se podívat na vaše dotazy. Martin tady píše: Dobrý den, mám jednu takovou obecnější bearish otázku. Podle mě je hodně růstu akcí od dubna dáno tím, že makrozprávy jsou objektivně špatné, ale protože jsou trochu lepší než tragické, tak akciové trhy rostou na nová maxima. Co se ale stane, až začnou chodit zprávy objektivně dobré? To je přece nesmysl, aby potom, když věci budou třeba v 2022 skutečně lepší než v roce 2019, se růst cen akcí zpomalil nebo zastavil. Tak chápu, kam tím směřujete. No, v podstatě máte pravdu s tím, že ty indexy nám, ať už jsou zprávy dobré nebo špatné, tak vždycky jde o to, jaký ten konsenzus trh očekával, nebo jaký ten konsenzus byl. Takže samozřejmě, že by nám trhy mohly růst v momentě, kdy zprávy budou dobré, pokud výhled, řekněme, pro růst třeba zisku firem a tak dále, bude i nadále stoupat. Já si myslím, že důležité pro to ocenění je především to, kde jsou valuace těch jednotlivých, no, toho celého indexu. Když se podíváme třeba na valuaci na PIčka S&P 500, tohle má Walmart ještě, a podíváme se třeba 2 roky dopředu, tak vidíme, že aktuálně price to earnings je nějakých 19, což je docela zvýšená úroveň, takže pokud cena akcí zůstane tam, kde je, tak aby to plíčko kleslo, tak bude potřeba, aby se začaly zvyšovat zisky. S tím zdá se trh momentálně počítá. A pokud by nepočítal, tak pravděpodobně, nebo pokud by přestal počítat, tak pravděpodobně ty valuace klesnou. Takže pokud mají akcie i nadále růst, tak prostě bude potřeba to, aby i v těch nadcházejících letech jednak ty zisky byly vyšší, než jsou teď, a také ideálně, aby byl výhled pro ten jejich další růst nějakým způsobem postupně započítáván do ceny. Jo, to je klíčová věc pro ceny akcí. Prostě trh musí vidět to, že ziskovost těch firm bude i nadále stoupat. Jo. Takže mohou samozřejmě růst, proč by nemohli, pokud by nějaká vyšší inflace třeba byla, což asi se nestane, ale jako teoreticky se bavíme, tak nominálně porostou i zisky a tím by taky rostly akcie. Ale jestli tomu tak skutečně bude, jestli ten optimismus bude tak vysoký třeba i v roce 2021, těžko říct. Zajímavé bude podle mého názoru sledovat to, jak dopadnou všechny ty, jak dopadnou americké volby, protože pokud by opravdu vyhrál Biden, tak bychom byli v poměrně jako zvláštní situaci. Demokrati se netají tím, že chtějí zvyšovat korporátní daně. A v momentě, kdyby třeba zpomalil ten růst zisku a navíc by se ještě zvyšovaly korporátní daně, tak to by pro akcie teoreticky mohla být docela špatná zpráva. Takže tohle by třeba mohl být určitý důvod, který by i vzhledem tomu, i v momentě, kdyby, já nevím, ta ekonomika se dál dostávala do nějakého normálního režimu, tak zvyšování daní by mohla být věc, která by na delší dobu zastavila třeba ten růst akciových indexů. To uvidíme.
Tak, dobrý den. Koukal jste na odkup části společnosti Dominion Energy Warrenem Buffettem a jeho BRK? Měl jsem v plánu Dominion Energy koupit. Jo, vím o tom, četl jsem o tom, tu společnost jsem nějak úplně nestudoval, ale asi mi to dává smysl. Je to přece jenom sektor, který teď je relativně levnější. Dominion. Který je relativně levnější. Takže proč ne? Když se podíváme na ten výkaz. Navíc je to velmi, jako, je to takový ten typický buffetovský business, prostě, kdy ta firma tady pravděpodobně díky infrastruktuře, kterou má vybudovanou, bude ještě velmi dlouho, je poměrně snadno čitelný. Její cash flow, jsou snad čitelné její tržby do budoucna, takže se to dobře oceňuje. Když mrkneme na tu valuaci, která je aktuální, tak oni teda nemají moc velký cash flow díky tomu, že mají hodně vysoké capital expenditures, což je u těchto firmách často docela běžné. Každopádně, když se podíváme třeba na ten net income, tak jsme na nějakých 4 miliardách, a což při té valuaci 62 miliard, kolik to je, nějakých 15 price to earning, takže cena relativně v pohodě. Když budeme na to, kolik oni mají, kým rostou tržby, tak ty v minulosti, jak vidíte, asi docela pěkně, 11, 12,5, 13,3, 16, 17, teď se to trošku stabilizuje díky covidu. Proč ne? Jo. Není to nějak ultra levné, ale Buffett má hodně, hodně cash na ruce a potřebujete ten cash nějak utratit, takže v momentě, kdy nenajdete úplně ultra levné příležitosti, tak asi dává smysl koupit nějaké normálně oceněné, které prostě mají stabilní výhled. Nevím nic o managementu, ale zjevně v momentě, kdy do toho šel Buffett, tak asi s tím managementem bude spokojený. Takže snad mu to klapne. Zdravím, Jardo, co GME, stále držíte a čekáte na short squeeze. Aktuálně by ten short interest měl být kolem 110%. Našel jste v Bloombergu nějaký ukazatel na sledování, kolik je aktuální prémium za vyúčtování akcí GME na short selling. Pokud vás baví si občas zahrát staré dobré videohry, tak doporučuji hernu v Červeném újezdě poblíž Prahy. Já mám jednu vyhlédnutou. Že tam vezmu synovce. Tohle není, myslím, úplně ten Červený újezd, ale nějaké muzeum her, já vím, že je v Praze, tak tam si chci 100% zajít, ale až bude trošku horší počasí. Navíc teďka, jak je ten COVID, tak nevím, jak to úplně, jestli je otevřené. Ale díky za tip, podívám se na to. Je to zrovna jedna z věcí, na kterou přemýšlím docela dost. No a co se týče toho GME, pořád to držím, ta pozice, já mám ten, to je jako fakt jako hodně malá pozice a mám to tak jako jenom ze srandy a ten short interest už je fakt tak vysoký, já už jsem se dlouho nedíval. Jak to tady je? No teďka budu asi na break even. No, já myslím, že jsem za ty 4 nějak nakupoval, nebo možná po 4, no, přesně nevím. 60 milionů akcí je shortovaných momentálně. A float je 53, no, takže to tak nějak bude. Ano, 112, 112%. No jo, pořád to držím, uvidíme. To bude srovna, taková docela vtipná pozice. Jinak na tu vaši otázku, já mám pocit, že jsem viděl, že pokud si chcete shortnout GameStop, tak musíte brokerovi platit nějakých 20 až 30% ročně zadržení té akcie. Strašně moc, jo. Takže vemte si, že pokud by ta akcie nikam nešla, jakože ona už nikam nejde delší dobu, tak vy v podstatě jste na svém a ještě jako ztrácíte 30%, když byste to držel rok. Ona v podstatě za ten rok je stabilní. Takže já jsem strašně zvědavý, jak to dopadne. Jo? Oni samozřejmě teďka čekají na ty nové konzole, PS5 a ty nový Xbox, které by měly být zpětně kompatibilní, to znamená, že ty hry starší by mohly, i ty starší než ty, které byly na PS4, tak by měly být, mám pocit, zpětně kompatibilní,
pro ty nové konzole, což by právě hodně mohlo pomoct tady těm kamenným obchodům, které prodávají ty staré hry, které už teď nikdo nechce. No uvidíme, ale taky oni budou prodávat asi hodně těch nových konzolí. Takže jako je to hrozná firma, ale prostě ty ta valuace a ten short interest jsou, to je jako úlet. Jo, pořád držím, čekám. Tam je to, buď to půjde na nulu, nebo prostě tam bude nějaký pěkný short squeeze. Tak. Zdravím, rád bych se zeptal, jaké máte portfolio, protože nevím, na co se ptát a na co ne. Já většinou obchoduji v malém Forex a trochu komodity. Tak já v podstatě mám téměř výhradně akcie, nic jiného. No, mám hlavně akcie, pak jako Forex neobchoduju, ale mám docela dost keše v rámci k tomu v těm akcím nějakých 25% jsou akcie, teda pardon, 75% jsou akcie a 25% je cash. A ten je hlavně v dolarech, takže dá se říct, že spekuluju na to, ale v reálu nespekuluju, takže dolar bude posilovat. A z komodit velice málo, jenom trochu zlata. Opravdu jako malá pozice. Takže to je takový můj hedge proti slabšímu dolaru. Takže nic jiného nemám. Tak, dobrý den, nenašel jsem nikde odkaz na zítřejší povídání o trzích, můžu o ně požádat. Tak víte, už jsem to tady ukazoval, je to na našem webu k dispozici. Dobrý den, prosím, vysvětlíte, jak je možné, že Tesla má větší hodnotu jako všechny automobilky na světě spolu, bez Toyoty. Je to vůbec reálné? No tak, Ivane, asi nejste jediný, kdo se na tady tuto otázku ptá. No, možné to je, protože se to stalo. A my jsme se o tom bavili i na tom povídání o trzích dřív. Myslím, že to budeme i dneska řešit zase, takže když tak se stavte. Prostě Tesla je částečně story akcie, částečně je to Elon Musk aura a částečně je to i ten příslib do budoucna. Jako, to by bylo na dlouho, jo? Když tak, pusťte si naše poslední povídání o trzích, kde jsme Teslu probírali docela dost. Každopádně, pro mě osobně to je fascinující akcie. I ta firma. Ale ta cena mi přijde jako už docela dost. Ale jak jsem to říkal několikrát, já bych to v životě nešortoval. V životě. Já už nemám žádnou Teslu, já jsem ji prodal nějakých těch 950 nebo kde. A teď už jsem jenom divák. Teď jsem jenom divák, prostě já sleduju, co se tam děje. Ale opravdu to rally za těch posledních pár dnů z 970 na 1400, to je totální úlet. Tak omlouvám se vám, že se mi podařilo zaměnit vaše jméno, pane Brichto, díky. Tak Poli, už se blížíte, jo? Pořád to máte špatně, teď to máte špatně i. Já totiž to nemám jak ten zpěvák, ale já to mám si psal, ale jinak v pohodě, já se vůbec nezlobím. Ahoj, je možné, aby dividendový výnos je možné, aby dividendový výnos byl 108% při společnosti Tailored Brands, je to tak uváděné. Tak možné to samozřejmě je, v momentě, kdy ta akcie se hodně spadne, oni ještě nestačí upravit dividendu, tak bych si tipnul, že tady to bude asi ten důvod. Nebo je to v situaci, kdy třeba přijde nějaká mimořádná výplata dividendy, tak nevím, co zrovna je případ té akcie, které píšete. Ale většinou vysoké dividendy, nebo takhle vysoké dividendy, jsou způsobené tím, že akcie hodně spadne a potom ty dividendy jsou upravovány. Takže jako dlouhodobě takhle vysoká dividenda není úplně reálná. Tak, dobrý den, dají se na XTB obchodovat klasické put call opce? Ne, u nás se opce neobchodují. Tak, dobrý den, pan Brichta, jak vidím, dnes se tu nazbíralo několik otázek ohledně automobilek. Laky, jako například na vysokorizikovou akci, uvedl NIO. Určitě může mít pravdu, ale myslím si, že Tesla má zatím větší prostor na pád. Co si myslíte, může mít v blízké budoucnosti NIO podobný nárůst jako Tesla? NIO. Další z těch nahypovaných akcí.
Já nevím, Tesla asi všechno teďka vyvezla nahoru, všechny ty elektrověci. Mám pocit i BYD, což je pro změnu čínská automobilka. Jak oni mají ten ticker? Jo, to bude tohle, myslím. No, taky docela pěkný spike. Já nevím, já se vám přiznám, že já ten space elektromobilů moc nesleduju. Já ho tak nějak registruju, ale mně to nepřijde úplně, nebo není to úplně něco, do čeho já bych osobně chtěl investovat. Takže tak jako vím, že ty firmy existují, občas se podívám, mám to něco z toho na watchlistu, je to zajímavé sledovat ty velké pohyby, ale já do nich moc nevidím, moc mě to nezajímá, bych se přiznal, a pořád mám takový dojem, že velká část těch automobilek těží z těch jako nařízení, které tak nějak a cílů optimistických, které v Evropě jsou a vůbec z řady těch zemí, které chtějí přecházet na automobil. Přitom mi to všechno takový nějaký moc jako umělý boom až na Teslu, tam zatím jde vidět skutečná technologie. A to neznamená, že to nemusí těm automobilkám vyjít, klidně může, já tomu nerozumím, já nevím, já nejsem schopný to vyhodnotit, takže se tak jenom spíše dívám, ale ten sektor mě osobně úplně moc naláká a ty valuace jsou taky docela už teďka vysoké, takže já tak jenom pozoruju. A jestli NIO nebo Nikola nebo BYD nebo Tesla mají prostor k tomu, aby to dali, nebo je to bublina, já vůbec nevím, fakt jako, já si s tímhle nehraju. Kažte tu NIO zrovna. Vím, že to je ADR. No, taky vlastně 21 miliard. 21 miliard market cap. Ne, to je čínský yuan, tak dejme tam. 15 miliard market cap. Prodělávají miliardu. No, vlastně. Taky nějaký projekt do budoucna. A jestli ale to bude mít šanci. Já vůbec nevím, jak to někdo může správně jako vyhodnotit. Jo? To musíte opravdu v tom spaceu se hodně. Musíte znát ty produkty a tak dále. Já nevím, já to nedokážu vyhodnotit. Jestli opravdu budou schopni to rozjet a prodávat a vydělávat, těžko říct. Jsem jenom divák. Tak ještě jedna otázka do pléna. Máte někdo tip na nějakou vysokorizikovou spekulativní akci? Tak teď jsme tady pár asi uvedli. Jo? Ty elektrověci, si myslím, jsou docela rizikové a spekulativní. Co si myslím o poměrně velkém propadu Nikola Corporation, co zatím je? Tak jak jsem tady říkal, asi pár těch reportů analytických, ale ono to začalo klesat už předtím. Jo? Prostě ta cena byla trošku úlet. A trh zdá se rozhodl, že to příliš vysoko. Já už jsem tady o tom vícekrát mluvil. Já se nemůžu pomoct, ale prostě ten jejich CEO mně přijde, že tu akci strašně tlačí. A je fakt, že oni zatím ty kamiony nemají. Oni prostě mají nějaké sliby, něco, že budou dělat a tak dále, ale reálně prostě tam ten produkt ještě, myslím, není a ta cena už byla asi příliš vysoká, takže mají pouze nějaký business plán. Ale nevím, nevím, jako. Přeju jim, ať se jim daří. No, tady potom další věc k Tesle. Dobrý, takže to je ode mě pro dnešek všechno. A ještě jednou připomínám, dnes ten to povídání o Tezi, určitě tam budeme probírat tady ty věci, co se dějí momentálně i v tom techu. A dejte se na nás a my se na vaše otázky určitě podíváme. Takže stavte se. Dnes v 17:30 začínáme, budeme se na vás těšit. Ode mě je to všechno, děkuji za pozornost a opět zítra naslyšenou.